Tyvo, tady proběhlo zemětřesení, tyvo. To bylo, nebo tam dopad meteorit. Až to jaký průvar, vole. Píčky. Chybí ti tu podlaha, vole. Co to seká? To je vždycky začátek. Ale podívej se na Andrej barák. Tady jsem měl dvě bedny s cenýma věcma. Takový ty, co moc neseženeš, tak ty zmizely, vole, i s podlahou. No nic, tam se podívat do lesa. Možná přišla velká voda, vole. Kamikadze. Takový kotrmelec jak chodil. Proč si mě vůbec nevšímá, on to běží za tebou. Musíme se zastavit, no. Tak máme sílu na ně. Máš spacák, vole. Dík. Proč dva? Nevím, protože jsem omylem klikl jakoby vycraftit všechny a vycraftilo mi to 4. Ty pičo, co to je? Jsem přidali. Je to obrovský a hrává. Když se podívat. Máme, jo, máme. Ne, nemám. Ještě něco potřebuješ v tom ohni? Já ne. Tak kde? Tady. To vím, a za ním bych dal podle toho, tak tam bude slot. Tam je náhodou další kameny blbiny. Pojď. Bylo ty, tam byly tygři, no. Ale... Jeden je ve vodě a jeden byl tady na vrchu.
to má za sekeru? Řeznickou. To ví, kdo spadl dolů. Ne, zase, jak to, že nemůže vylíct nahoru? No, neumí. A vždycky zleva šel. Pomalit. Zleva. Já mi vždycky utočil zprava. Prej vlček, oni tam jsou tři, vole. Au! Ser na to, pažoute, ty vole. Děkuju. Prosím. Já jsem si neudělal postel. Já taky ne. A ty vlci mě uspali. Já mám ten meč. Jseš ty vole, tady háže to zelený vole, já jsem si říkal, co mi to otrávilo vole. Au. Jak hřele ty vole. Doufám, že tam nebudou ani ty vlci. Nic jsme nezabili. Ne, já jsem umřít, já už jsem... Ale tam někdo stojí. Oba dva stojíme. A vidím vlka. Vybral jsem tu stojící mrtvolu jednu. Trošku couvnem. Počkejte, někde níž pro jistotu. Jo, by to tady muselo jít. A tady. Já si myslel, že si hodím trojku a šestku, že budu mít v jedné ruce meč, druhý ruce sekeru. Kam jsi šel? Já jsem za tebou. Jelene, ty bíje. Srdíčku. Tu mám rošlo stavit, aby neříkám, že tam ještě jelen, ty. No proto. Tak to postavím, to nejde. Co? Postavit. Já už. Ten bude medvěd, vole, vlastně. No jo. Tady se, medio.
Chceš kůži nebo maso? Kůži. A tím nožem jí získáš víc. Počkej, tady ti jo. Je to za speciální kůže. Medvědí. Zase bude byl louč. Já můžu. Tak jsem obyčejnou, to potřebuješ jenom tyhle klacíky a ty listy. Thank you.